Měsíc květen dospěl do svého závěru a proto v Bolaticích skončil svou vládu nazdobený strom na náměstí. Slavnostní kácení si nenechali ujít občané místní i z okolí a společně se přišli pobavit. Kulturní program obstaral příjemné nejen hudební prožitky a dobrá nálada byla všude znát. Myslím si, že kolegyně a kolegové připravili výborný program, kde si najdou své, ať malí nebo velcí. Měli jsme tady ukázku lesů České republiky o tom, jak se mají starat o stromy, jaká jsou zvířátka, jaké rostou rostliny v lese a tak dále. Na pódiu se představilo několik hudebních seskupení. Hrálo, zpívalo a dokonce i tančilo se také pod pódiem, a to v ryze lidovém duchu. V současné době hraje jedna z nejlepších kapel v širokém okolí, a to je Doven. Věřím, že i kvůli nich přišlo tady spousta lidí. Za chviličku zaspívají Burianky, Skácíme Májku, no a potom bude mít koncert také kapela Pražský výběr, což jsou kluci tady z širokého okolí. Hosté si s chutí zaspívali, mnozí využili taneční parket. Zájemci mohli využít i připravených netradičních aktivit, jako třeba vyzkoušet si jízdu v autě v nestandardních situacích, naštěstí pouze na simulátoru. Spousta lidí si užívá i takového zážitkové akce, kdy vlastně tady mají firma Generali, Česká pojišťovna, auto, které se tak točí, převrací a simuluje nárazy, takže věřím, že i to je pro ně velký zážitek a moc děkuji Generali České pojišťovně panu Martinu Kurkovi za to, že nás taky v takovýchto aktivitách podporuje. Vyvrcholením bylo samotné skácení, které proběhlo za nadšeného jásotu a následného odstrojování zejména mládeží. Když se tady podívám, kolik je tady lidí, tak mám velkou radost, ale to je i zásluha tam toho pána nahoře. Moc mu děkuju za to, že dneska sice je trošku chladněji, ale že neprší, že loni nám tady pršelo a přišlo málo lidí, dneska je tady plno. Zábava pokračovala do pozdních večerních hodin. Musím moc poděkovat všem, kteří tady dneska prodávají, ať to jsou spolky, organizace i další soukromníci, ale děkuji všem účinkujícím, kteří přijeli k nám do Bolatic a vystupují i naše Burianky. Moc jim děkuji, také děkuji zvukaři a také děkuji kolegyni Gabce Bočkové a všem dalším kolegům a kolegyním, kteří pomáhají. Z Bolatic, Radana Doležilová.